V místech za námi, kde dnes je Zdymadlo, v roce 1866 byl strategicky důležitý most, přes který vedla cesta na Hradec Králové. 4. července 1866, když přes něj ustoupila rakouská armáda na levý břeh Labe, rakouští pionýři neboli ženisté tento most zapálili, aby zdrželi postup pruské armády. Prušáky to samozřejmě rozlobilo, ale Pardubicím to dalo ještě jednu noc bez prušáku. Prusové se velmi, velmi zlobili na to, že most byl zapálen. Načež se starosta Václav Bubeník a minimálně ještě jeden radní přepravili na druhou stranu řeky, aby Prusům vysvětlili, že to oni ne. V každém případě druhý den, 5. července, se Prusové přes řeku dostali, protože mohli přebrodit, v tom jim nikdo nebránil, rakouská armáda tady už nebyla. A jakmile přišli do města, tak poměrně brzy nařídili postavit nový most. Oni si nejprve provizorně postavili pontony, takže přes řeku dokázali poměrně rychle přecházet a to se jim zadařilo. A nařídili postavit nový most s tím, že pokud ne, tak bude městská rada uvězněna, starosta bude zastřelen a město zaplatí velmi tučné výpalné. Pardubáci proto museli schánět materiál na most. Most se stavěl za pomoci pruských vojáků. Bylo to dokonce tak, že Pardubáci museli z městských peněz platit pruské vojáky a pruské důstojníky za dozor. Nakonec ten most byl skutečně postaven, ale ta kvalita byla taková, že už v září 1866 Pardubický okresní úřad, který začal znova fungovat, nařídil ten most strhnout a začít se připravovat na stavbu nového.